schová do dlaně. Jo, všichni vidíte, rukávy nemám, jo. Tak, schovám takhle. Šátek do dlaně. Uňám, protože to je důležitý. Tak, Jára má určitě velký fuk. Koukněme na to. Tak. Jenže ty šátky bývají většinou drahý, já nejsem miliardář, až někdy by mohl říct, takže ale nejsem, tak abych nemusel ty šátky furt dokupovat. Jo. Tak, šátek. Mám tady zelený, modrý a žlutý. Já když je dám takhle do dlaně, zase uňahňám. Tak vidíte si, co se stalo. Jaký z vás někdo takhle rychlejší? Mám tady 3 šátky, můžu se učit. Mám tady takovouhle trubici. Já ty šátky postupně do té trubice naskladím. Tak, červený. Žlutý. Já nevím, čím se starší, mám gramovější ruce teda jako. Jak starší, co máme říkat my potom? Já vypadám jenom mladě. No, jo. Tak, dám zelený. Tak. Většinou se děti ptám, co vám tohle připomíná. Tamhle vidím děti, co vám tohle připomíná. Co ti to připomíná? A jak to semafor vám to tady připadá? Červená, žlutá, zelená. Mají oranžovou než žlutou, že jo, děti? No, dobře. Tak uvidíme, co se nám s tím semaforem stalo. Jsou to 2 černé desítky a červená dáma. Já, když tu dámu, takhle dáme si ty 2 desítky. Takhle je dám do zákrytu. Dáma někam zmizela. Z druhé strany, ne? To my umíme. Ale ona nezmizela až tak úplně. Já jsem myslel. A se nám přemyslela. Takže, co po vás budu chtít, vyberete si každý kartu. Ukážete ji ostatní. To taky zvládnu. Mně ne. Jo. A potom vám řeknu další postup. Jo. Takže já se otočím tady. Tak. Jo, to je pěkný.
Jo? Můžu zpátky? Jasný. Jo, doufám, že si to zapamatovali. Tak. Už taky. Takže Já bych to prozradil. děláme jednoduše. Já teď pokusím vložit tu kartu. Tak. Tak vložit kartu dovnitř. Tak. Takže kdo z vás bude dvou míchat? Super, ale. Ty. Jo. Budeme si tykat, jo? Jasný. Takže já poprosím. Podržím tenhle kouzelný pytlík z Lidlu. Tak. A abyste viděli, že to opravdu není žádný švindl, že bych si nějaký dělal karty nebo počítal, jo? Tak já dám půlku balíčku tady. Kolegovi. A budeme míchat, jo? A když to bude promíchaný, tak část balíčku, ne všechny, část balíčku budeme hodíme do toho pytlíku. Tak, já už mám libovolnou část. Tak, aby to bylo zajímavější, tak si balíčky prohodíme. Zase zamíká. A pak zase část toho balíčku. Tak, a prohodíme si to na potřetí. Bylo to nudí. Tak, a zbytek hodí. Tak, poprosím. Za mě. Tak, zakryjte mi rukama oči. Hlavně na ty oči, neplačete, to mě nevíš, co to bude. Tak, a já se pokusím ty dvě karty vaše najít. To je někoho jinčího. To dole příště. Lepkové, nelepkové. Nemyslete na hlas. Na ty karty, které jste... Já si to myslím, že Uvidíme, no. Nevím. je jsou lepkové. Dobrý? Ano. Vidí? Vidí. Může se stát, že by se to třeba nepovedlo, jo? Ale zkusíme. Herce je dobrý. Moje je dobrá. Křížené. No, se může stát. Co to bylo za karta? Kluk. Křížový. Křížový. Ale byl křížek. Křížový. Ale kříže byly, no. Křížový, ne, že nebyl. Ale může se stát, že se to nepovede. Jo, já vás poprosím. Vytáhněte si karty, tady ukážete ostatní. Jo, a budeme pokračovat. Tak. Takže mám ukazovat, jo? Ano. Potvrzeno vše. Tady to je docela obtížný, jo. Občas se to nepovede. Jo. Ale Takže palce. někam to povede. Tak. Já ty karty promíchám, pak je tady vyskládám. Vy si tu svoji najdete. Jo, uděláte si dávní fotografii. Po druhé. Já teď vyskládám ty karty.
říkám, u tady toho kouzla je riziko, že se to občas nepovede, jo. Protože kolikrát není co číst. Aha. Tak, dějte si mentální otázky. Máte? Tak, to taky můžu. Nebojte se. Tak, myslete na tu kartu. To je kulavá sedma. Přesně. To samé v podstatě, akorát to uděláme složitější. Počkej. Jo. Já si teď vezmu víc karet. Prosím tě, teď důležitá věc. Já ti dám vybrat kartu, ale na tu kartu se nebudeš koukat, nebudeš ji nikomu ukazovat. Jak si ji vytáhneš, tak si ji položíš semka, obrázkem dolů, takhle. No, bude to obtížnější. Tak, vytáhni se nějakou kartu. Jo? Tak. Teďko máme vlastně v podstatě to stejný, ale s tím rozdílem, že teď nikdo neví, co to je za kartu. Teda ani Jaroušek, ani nikdo z vás. Takže jak bych mohl zjistit, co to je za kartu, když nikomu ani nemůžu nahlédnout do paměti, jo? Je možnost, že bych prostě takhle rozprostřel karty a teď bychom to nějak zdlouhavě hledali. Jo? Což jako trvalo by to tady dlouho, jo? No, ale já, jelikož jsem kouzelník, tak vím, že to je křížová trojka. Já jsem myslela, že ty Děkuju. Říkal jsem si, že tady budou samý dospělí, ale vidím tady děti, tak to radši zmírním. děti jsou velice Právě. Takže, příběh je o 4 králích, který jeli na služební cestu. Byli 4 králové a ty jeli na služební cestu. Protože se chtěli před jinýma králema přednést, jak si u nich žije. Pavel tam mezi nima není, jo. Tady se nežije jako až tak dobře. No, a jelikož ty království byly rozdělení, tak nestihli to projet za jeden den, tak se přes noc ubytovali v zájezdním hostinci. Hostinský říká, všichni 4 králové na jednom pokoji můžete být, ale neexistuje, abyste si tam pozvali nějakou návštěvu. Jo. A co myslíte králové? No. Samozřejmě, že králové neposlechnou, jo. Pozvou se dámy. Tak. No ale králové samozřejmě jsou starší, tehdy ještě nebyl Radim Uzelavín pomohl, co? Jo? Takže králové byli starší, unavenější a dámy si chtěli ještě bavit, tak si pozvali pány. Jo? Tak. No a co myslíte královny? Věří svým neposlušným králům, že budou na cestách hodný? Samozřejmě, že ne. No. Takže tady ty ESA, jakože dámy, tak přijedou na inspekci. Samozřejmě, co se stane, když manželky najdou své manžele prostě náročný tam, v bujré zábavě,
říká, to je ještě podivnější. Tak naslouchá, samozřejmě nic neslyší, si říká, to je nějak divný. Tak vezme za kliku prvního pokoje. A co nevidí? 4 králové. Vezme za zákliku druhého pokoje. 4 dámy. Vezme zákliku dalšího pokoje 4 páni. A v posledním 4 králové. No, ale jelikož víme, jaký je dneska takový bulvár, takový jako kdyby viděl 4 muže na jednom pokoji, jo, třeba půl tím a já nevím, kdo ještě, jo, tak to by se potom rozjeli v bulváru články, takže to rozsadíme, jo, tak, jak to má správně být. Takže tady máme. Díky. Tady máme kříže. Tady máme káry. A jak se tady v Brně říká, herce. Tak. A teďkom bude něco, co má hodně lidí rádo. Mám tady takovýhle papírek. Takový jemnej. Já tady mám svíčku. Říkám, je to hodně oblíbený, ale nebudu rozkazovat svý know-how. Takže já zapalím tu svíčku. Tak, vezmu ten papírek, zvuku mám ho. Teď se podívejte, co se z toho stane. Dá se to opakovat do nekonečna? Dá, ale schopnosti jsou omezené. Umíš plavat? Jo? Prosím tě, já tě poprosím, podrž ty kelímky takhle vysoko. Takhle. Jo, já tady mám vodu. Je to voda, není to. Tak, já tam takhle naliju. Ten se podívej, jestli tam není víčka. Tak, a teď já si vezmu tady tu. Prosím tě, takhle si to zvedni na hlavu. Jo, a budeme se otáčet dokola. Jo. Budeme se otáčet pomalu. Jo. Pomalu, opravdu pomalu. Jo. No, otočíme se jenom jednou, stačí jenom jednou. Jo. Ty se budeš otáčet tady tím směrem tam. Jo. Já si budu otočit na druhou stranu, až se dotočíme. Tak, mně i tobě by měla ta voda v tom tělku zmizet. Věříš mi? Jo. Takže pomaličku se budeme otáčet. Pomaličku. Ano, výborně. Kula.
Tak, dotočený. Tak to zvedni trošku vejš. A na 3 to otočí. Ty na sebe a já na sebe, jo? To bude slyšet. Jo, takže 1, 2, 3. Já jsem tě přeměnil na plášek, ale to nevadí. Ale jsi mokrý? Nejsem. Tak děkuju. A musíme to umluvit, ještě není tak statný. Ale když už tady máme ty menší, jo, tak já jsem si připravil jedno. S pohádkou. Máte rádi pohádky? Teď nemyslím ty pro dospělí. Aby z toho měli taky povědět, tak já se zeptám, znáte Kocoura Silvestra někdo? Tak je, někdo víc? Dají se bakadí. Já vám řeknu takový příběh. Na jedné farmě žil Kocour Silvestr a měl 2 kamarády. Františka a Karla. Oni byli kamarádi, ale oni to zamluvili, oni jsou brákové, jo, mezi námi. Proto jsou podobní. Tak. A Kocour Silvestr pozval ty své 2 kamarády na jejich farmu, aby jim ukázal, jak tam mají hezký, jaký tam mají hezký střechy, jaký tam mají hezký schovávačky. A jak se tak potulovali po těch střechách, tak viděli, že na dorku si hraje malé kuřátko Tweety. Někdo říká, že to je kanárek. Ne, je to kuře. Taky bych se Tak. A oni říkali, co kdybychom si Tweetyho udělali jako pečínku? To je dobrý nápad. Jako docela kvalitní nápad. Jako kanálci chutnají sice taky dobře, ale kuře se tak si říkali, tak dobře, ale nějak ho musíme obelstít. Tak jako by si s náma mohla hrát na schovávanou a bude pikat, jakože je nejmenší a nejmladší. Jo, tak ho zavolali, jo, říkali, hele, budeš s náma hrát. Hrát budu, jo, a budeš pikat. Tak kuřátko teda souhlasilo, že teda bude pikat. Jak se otočilo, kocouři nelenili a dali ho do klece. Takovýhle klece. Jo. Už se jim začínaly zdíhat sliny. Pečínku. Potřebuji teď to. Ale budeš hlídat klec, jo? Hlídej. Díky. osvědčil se. Tak. Osvědčil. Začíná se mě, už ho mít, nebudu mít jako pravou ruku. Tak. Kocouři říkali, dobře, tak kuřátko už máme, ale teďko zase musíme zajistit to, aby nás náhodou nechytl hospodář. Protože ten by potom dělal pečínku z nás. Někdo musí hlídat. A nikomu se nechtělo. Takže prý se rozpočítají. Ententíky, 2 špatlíky, čerty letěl z elektriky. Bez post narazil si nos.
Samozřejmě, že to padlo na Silvestra, jo, na Smoře. Takže si vylezl na tuto pozorovatelku. A že bude Vyhni tu klec. obrátím zádama. A že bude teda hlídat. Tak. Pohlídej mi tady tu pozorovatelku, jo. Tak. Oba kocouři, Karel a František, připravili stůl, připravili úboru, zdali si tam chvíličku, aby to měli hezký, příbory, talíře, roztopili pec a říkali si, tak pec už máme roztopenou, tak dáme kuřátko z pece. No jo, jenže kocouři zapomněli na jednu věc. Kuřátko tweety, ne kanáry, jo, pozor. Kuřátko tweety bylo u mě na letních prázdninách, já jsem ho naučil bezvadný kouzlo. A to znamená přemístěvání. Protože abojovač, když přišli k kleci, tak najednou tam byl zkoušený Silvestr, který vůbec nevěděl, jak se to stalo. A ze stromu se smálo a radoval se, jak to Covery převezl. Děkuju. Tak, schválně. Já přivážu takhle prstínek. Je ten prstínek pevně přivázaný? Tak. Máme tady prstínek přivázaný. A ten provázek. Hodně malý prstínek. Oproti tomuhle tomu. No, takhle mám. Tak. Takže jsme sem přivázali. A teď koukám, kolik tady je. Určitě máme 14 baráků. Počkej, bylo jich tam 5. Jo, dobrý. Takže tady máme 4 navlečené prstínky. A tady máme přivázané. Jdou ty prstínky takhle stáhnout z toho. No, tak nejdou, protože to není možný. Mám velký prstínky. Tak, já vás poprosím. Vidíte tady ty dva konce? Tak, jak jsme říkali, máme tady přivázaný prstínek, máme tam navlečený 4 prstínky. Tak, teď si to zrekapitulujeme. Přivázali jsme prstínek, Ano, navlíkli jsme další 4. ano. A nešli. Jo. A nešli přitáhnout. Jediná cesta tady těch prstínků je přes tady ten konec. No, Jevilo se tak. asi ano. Zdá se, že ano. Takže by relativně měly být na tom provázku. Zkuste ten provázek vytáhnout. Já jsem si Je to poctivý kouzek. Bratři, já děkuji teda dobrovolnici. Tak, já vás poprosím, jo. Tady napíšete 5ciferní číslo. Jo. Dostatečně velký, aby to bylo vidět. Jo. Asi tak zhruba tady v těch místech. Jo. Takže asi to bude počítat. No. Dál. Ano, aby to bylo místě.
základní číslo. Musíme vystřídat všechna číslice, nebo? Stejný. No, většinou od 0 do 9, no. No ne, jestli musíme mít všechny, nebo stačí 5 nul třeba. páry použít jenom těch čísel. No a 5 čísel. 5 čísel, jakýkoliv Můžou být všechny stejný. No, ale ono je lepší, když to bude rozmanitější. Tak. Stejný se prostě... Kolik jich Labera ani neznám. Já jsem musel počítat do 10 a do 10 znám plný čísel. Tak. 5, 4, 3, 2, 1. Klasika. Já teďko vyvěštím výsledek a budeme potom pokračovat. Vypadá to zajímavě, že? Tak. Výsledek mám vyvěštěný. Teď poprosím pod to číslo napsat další 5ciferné číslo, a tak, aby to bylo pěkně pod sebou, aby se dalo jít počítalo. Ježíši Kristě. Tady 54 000. Co se tam udělá? Tak, 1, 2, 3, 4. Nápaditě. Nápaditě. Tak, teď tam napíšu nějaký já, aby to nebylo jenom... Nebo jedničky. To je boříšek, že do těch 10. Nebo 9, nebo... 7 vyšlo. Se ještě nenapila, to má právě. To je skoro podobný. Tak, teďko. Teďko, je 5ciferné číslo. Ještě. Já jsem nevěděl, že to je tak těžký vymyslet 5 čísel. Tak. To je, co nám tam chybí, jo? Tak, teďko poprosím. Sečíst to číslo. Proto jsem chtěl počtáře. Ano, to je ten správný. Tak, máme výsledek. Bez kontroly. 254 319. Teď otázka pravdy. Ta pravdy. Tak, tady je můj výsledek. 254 319. Já děkuju. Teď se zeptám. Jste dobře ochotná? Polísnete se mezi lopatkama? To ne. A nebo loket? Polísnete se loket. A
se prohodíme, protože byste to měla před rukou. Tak. Jestliže jsem pravá. Tak. Teď tu ruku. Budeme otáčet do protisměru hodinového ručičky. Ne, po směru. Po směru. Po směru. Jo, kam až to půjde, ale budeme otáčet jenom tu ruku. Ne celý tělo, jo, ale jenom tu ruku. Jo. Kam až to půjde. Tak. Jde to ještě? Jsem musela nějak připravit celá. Dobře, tak si ji povolte. Povolte si. Povolte si. Tak, chyťte mě tady za prsty. A pokračujte v točení té mé ruky. Zase naproti. Ještě. Tak, já doufám, že se vám dnešní vystoupení a zpříjemnění chvíle jo. A jelikož jste si všimli, že tady máme kameru, tak bych to rád umístil na YouTube pod názvem Kouzelník 67. Můžete si to najít na YouTube. A kdybyste náhodou